Bučovičtí mladí baseballisté Pelikánu odehráli další mistrovská utkání. V sobotu 23. dubna odehráli Pelikáni dopoledne mistrovské utkání družstva U7 a U9 v Brně s týmem Pipas Brno. U družstva U7 jde spíše o seznámení s hrou a tak se na výsledky moc nehledí. Podstatou je, aby děti měly ze hry především radost a zábavu. V zápasech skupiny U9 však již vůle po vítězství znát je a občas po nezdařilém výkonu ukápne i slza. Už v prvním zápase byl znát znatelný posun oproti minulému týdnu. Většina hráčů odpálila a tím pádem dokázali dát i nějaké body. Skutečné překvapení pak nastalo ve druhém utkání, kde se Pelikáni dostali do vedení, dokázali dát soupeři i 5 bodů za směnu a nakonec po dramatické dohrávce zvítězili 14-13. Je to první vítězství malých baseballistů Pelikánů. I když je samozřejmě stále co zlepšovat, sobotní zápas ukázal, že se Pelikáni v regionálním přeboru nestratí. V odpoledním zápase na domácí půdě na školní ulici 711 sehráli Pelikáni mistrovské utkání U13 se stejně starými Pipas Brno. Bučovičtí baseballisté bohužel nenapodobili své mladší kolegy a v prvním zápasu prohráli vysoko 0-26. Ve druhém se hra přeci jen zlepšila. 2 dosažené body však k vítězství zdaleka nestačily a celkově mladí Pelikáni prohráli 2-13.